přátelé, moc děkuju. A chtěl bych pozvat dalšího hosta, dalšího řečníka, je jím Jana Budařová. A je to lékařka, je to kamarádka Jitky, která vystupovala v pátek, vyprávěla na Ostřílkách o józe, o sobě, o životě, o rýhách na chodidlech mistrů. A Jana je moc milý člověk, my se krátce zatím známe, pojď prosím ke mně. Já to řeknu jednoduše, Jana je lékařka a zároveň člověk, který se zabývá léčením duše. Já jsem za to moc rád a má ještě další aktivity, taky je tou aktivitou konopí. A já ti, milá Jano, předávám slovo, si tady teď nasáhla trošku naší atmosféru, takže určitě si ucítila, že se nejedná o klasickou přednášku, ale spíše o takové osobní vyprávění, jak jsem šla životem, na co jsem přišla a třeba i, co je v životě důležitýho. Děkuju moc. A vítej u nás tady na Košárně. Já děkuji, děkuji. Pár nádechů. Dobrý den, trošku nervózní. Dobrý, lepší. Tak, takhle dobrý, jo, slyšíte mě. Já asi teda vlastně začnu tak, že vám povím, kdo jsem, jak jsem se sem dostala, jak jsem sem přišla a uvidíme, co se dál bude plynout. Babi, u tebe. Prosím, takhle jako na kusina, Vítátko mi na toho bude povídat. Tak jo. Tak jo, Igor vlastně řekl, že jsem lékařka, to je pravda. Já jsem vystudovala všeobecnou medicínu v Praze, v klasické nemocnici. A tam jsem vlastně získávala ty informace, ty zkušenosti toho, jak se teda jakoby léčí člověk. A když jsem tak procházela tu fakultu, tak jsem zhruba v páťáku jsem pochopila a sakra práce, co jako s tímhle budu dělat dál. Protože jsem vlastně viděla to, že ten systém zdravotnický je celý takovej nějaký jako kostrbatej, když to řeknu hezky. Tušila jsem, že ta kariéra v tom zdravotnictví je hrozně taky jako těžká, vlastně, že to je hrozně náročný. A v tom páťáku už se ale nedalo couvnout, že jo, co jako tak udělat. Já jsem teda málem jsem neudělala jednu zkoušku, tak pak se mi odlehlo, že jsem ji teda udělala. Školu jsem dodělala a dostala jsem titul. A vlastně jsem si jako říkala, co teda budu dělat dál. Internu jsem místo jistě věděla, že dělat nebudu. Žádný z těch jakoby mechanických, takových jako fyzikálních oborů jsem taky věděla, že dělat nebudu. A inspiroval mě jeden můj kamarád, který vlastně se tak jako zabýval psychologií, grov a tak dále. Takže jsem si řekla, OK, tak dobře, budu na psychiatrii. A ještě se s tím jakoby pojí to, že jsem vlastně v průběhu toho studia na vysoké škole jsem hledala, co je to teda Bůh, co to je duše, kde je ta odpověď, kde je ten smysl celého toho našeho snažení. A prošla jsem, řekněme, že jsem jako studovala nebo zkoumala katolickou církev, zkoumala jsem buddhismus a tak jsem jako hledala prostě kde, co a jak. Moje maminka například, ta sehnala všechny ezoterické knížky, co byly k sehnání v té době, takže jsem měla možnost nahlédnout do různých způsobů, řekněme, hledání, kývadlo, grafologie, automatická kresba, všechno možné jsem tak jako koukala, hledala. Nicméně pořád jsem jako nějak vnitřně jako nenacházela, nerozhodovalo to, pořád jsem jako vytápala a vydala jsem se teda směrem do té psychiatrie. A strávila jsem 4 roky v psychiatrickém oboru. Nejdřív jsem byla na dětské psychiatrii, v dětské léčebně ve Velké Bíteši, to je za Brnem kousek, takže jsem si ještě dala tu námahu, že jsem každé ráno v 6 hodin cestovala asi 20 až 40 minut vlastně té cesty do té práce. A tam jsem jako léčila ty děti, vlastně, ty nemocné děti, což v praxi vypadalo tak, že ty děti zlobily. To byly zlobivé děti, veskrze hlavně.
A za ten rok, co jsem tam tu praxi vlastně dělala, jsem pochopila, že nejsou nemocné ty děti a že jsou nemocní ty rodičové vlastně. A že my vždycky nacpeme ty děti těma práškama, oni jsou jako hodní. A pak se vlastně je vydají zpátky domů do té rodiny a znovu se rozlobí. A tak to bylo jako jedno z takových poznání důležitých, že vlastně ten systém celý jako je součinnej a že nejde prostě opravovat děťátko už vůbec ne lékama. Pak jsem šla na dospělou psychiatrii a 3 roky jsem strávila vlastně na dospělé psychiatrii. Takže jsem se setkávala s lidmi, kteří se trápili depresema, úzkostma, nějakýma úplně takovými jako paranojama, alkoholici tam hodně byli, vystresovaní jako různý lidi. A tahle ta praxe mě taky dala velmi, velmi mnoho. A především kudy jako bych vám to vyprávěla dál. Já to řeknu jako souhrnu. Pak jsem opustila zdravotnický systém a teďka 3 roky pracuju jako poradkyně skrz léčivé konopí. Kromě toho, že si teda dělám ještě různě, co chci, tak vlastně pracuji jako dělám poradenství o léčivém konopí doslova. Já jsem si tady donesla takovou rekvizitu, protože jsem myslela, že jako budu vlastně o tom léčivém konopí říkat víc. Tak teď jsem si donesla takovou rekvizitu. To je léčivé konopí. Já tady takhle postavím, ať je tady se mnou. No já vysvětlím, ono to jde i lepší, já mám taky na zahrádce ještě lepší. Pasníka mám lepší. Já to pak ještě popíšu, to je totiž technické konopí, to je legální, no, to se může. No takže teďka 3 roky vlastně dělám poradenství o léčivém konopí. Taková je moje cesta a v součinnosti jakoby s tím se teda pojí to hledání toho řekněme, jako pravého zdraví, nebo té duše jako takové, nebo toho naplnění, toho té celistvosti, té zdravé celistvosti a tak dále. Pravda je ta, že moje cesta jakoby osobního hledání, řekněme zdraví, celistvosti a tak, určitě není jenom takhle to, co jste slyšeli. Já jsem mezi tím prošla, právě zkoumala jsem křesťanství, chodila jsem do kostela, byla jsem na buddhistických meditacích, seděla jsem v zazenu, byla jsem na tantře, prošla jsem výcvikem tantrickým, prošla jsem výcvikem rodinných konstelací, zkoumala jsem posvátnou geometrii, hodně jsem pracovala s posvátnou geometrií, maluju obrazy s posvátnou geometrií. A také jsem osobně prožila léčivé konopí, což si myslím, nebo pro mě, vzhledem k tomu, jako co dělám, tak je to jednoznačně jako jeden z, jako z důležitých aspektů toho, co jsem prošla. Tak já to řeknu taky, já to konec konců píšu na svých webových stránkách. Já jsem vlastně v průběhu toho, co jsem byla v té nemocnici a tam jsem jako chodila ráno v 6 do práce, tam jsem dávala ty léky a pomáhala jsem těm lidem v těch jejich těžkostech, jak jsem zešla z té práce. A zažívala jsem jakoby obrovskou frustraci a vlastně veliký vyčerpání, protože ten proces toho léčení v tom zdravotnictví vlastně není léčení, to asi všichni dobře víte. To je jenom jako nějaké nahražování nebo jakési tlačení něčeho někam, co vlastně jako nefunguje. Doktor hnízdí, jo. Ano, samozřejmě. Takže jsem jako takhle tlačila, dávala jsem léky prostě s takovým jako vnitřním nastavením, že teda dobře, že na nějakou chvíli to těm lidem pomáhá, tak jsem jim dávala ty antidepresiva, ty léky proti úzkosti a viděla jsem to, že to opravdu nějakým způsobem pomůže. Jo. Přijde člověk, který je úplně sesypaný na hromádku, dáte mu ty léky na tu obnovu těch chemických látek a on opravdu do týdne, do 2, do 3 se tak jako pookřeje a vynoří se z toho bahna, toho zhroucení se vynoří trošku jako ven.
ale zákonitě platí to, protože jsem tam pracovala 3 roky, tak se ti lidé samozřejmě vraceli, takže zákonitě platí to, že pokud se vynoří nad tu hladinu, ale neudělá nic jiného, vrátí se zpátky do práce, která ho stresuje, vrátí se zpátky do domácnosti, kde se hádá s manželem a tak dále, tak se znovu vnoří zpátky do toho bahna a vrátí se za půl roku znovu úplně sesypaný ten člověk vlastně. A můžete zkoušet jiný antidepresiva. To je taková je praxe jako ve zdravotnictví, jo? Člověk má vysoký tlak, dáte mu léky na tlak, on znovu se mu ten tlak zvedne, tak mu dáte druhý léky na tlak, on se mu znovu zvedne, máte třetí léky na tlak, pokud zlobí žaludek, tak mu dáte něco na žaludek a tak dále a tak dále. To nemusím rozvádět. Takže se mě osobně se stalo to, že jsem vlastně několikrát jsem tak jako popo vyhořela, nadoutnala jsem spíš než vyhořela úplně. Plakala jsem, chodila jsem z práce plačtivá, nebo v práci jsem plakala. Byla jsem prostě ráda, že ráno vstanu, spala jsem v tramvaji, když jsem jela skoro ve stoje. Byla jsem vyčerpaná, taková jako depresivní. Úzkosti jsem ani neměla, jsem byla opravdu taková jako vyhasla, taková prostě zhasnutá. No a pak jsem potkala léčivé konopí. A to tak, že mě kamarády, jakoby kamarád kamaráda mě prostě přinesl takovou větvičku léčivého konopí, takhle nějak to jako vypadalo, zrovna jako paličku, že jo, léčivého konopí. Řekli mi k tomu ten název, oni to tehdy mělo, mě to fascinovalo, že to má název jako třeba Euforie, Bílá vdova, Jack Herer, ještě třeba Medicin má, no, tak dneska už jsou takovýhle medicínský názvy, ale tehdy to bylo, jo, že to i jako vlastně ta modulace toho, co ta palička, co ta rostlinka jako umí, tak byla vlastně něčím specifická. Třeba Jack Herer byl takový jako akční, to mě rádi kluci hodně, mě třeba nedělal dobře. Mě dělal i bílé Rusko, to bylo zajímavé, to když jste požili, tak všechno tak jako zbíjalo a bylo to takový krystal ledu, jako kdyby. No, Orange Bath se třeba jmenoval jeden model. Když jsem požila, já jsem to dělala tak, že jsem prostě po práci si vlastně dala jako takovýho jako pufa, jako už petičku jsem si prostě dala. A seděla jsem v parku a třeba Orange Bath dělala to, že všechno jako bylo oranžové. Jsem nějak seděla, bylo pěkně oranžové. Tohle vlastně, mě osobně se pak stalo to, že jsem takhle jako po práci, jsem dostala víc těch vějíček, teda vějíček. Já jsem teda naštěstí nemusela nikdy nic kupovat, nějak se to ke mně dostávalo. Nespotřebovávala jsem mnoho, na rozdíl od ostatních kamarádů, kteří mě kouřili. Takže mi to vydrželo, ještě jsem dostávala. A vlastně jsem jakoby tím jsem se pozvedávala, jak když ty antidepresiva. Jakoby. Takže tím jsem se já pozvedávala vlastně z té jako těžké depresivní reality jsem se vyzvedávala trochu jako nad povrch. Ale pravda je ta, že jsem po cestě jako s tím součinnosti například chodila k psychologovi, hledala jsem tu cestu ještě v knihách, četla jsem mnoho jakoby, zajímavých knih a hledala jsem jako to vnitřní povznesení jako i vlastními silami, ale konopí mě v tom pravda jako hodně pomáhalo, musím říct. Takže to se stalo tak, že v roce 2007 jsem začala takhle potkávat tu rostlinku vlastně vnitřně. Já jsem tehdy byla úplně nadšená, jsem prostě rozdávala kde komu, jsem si před to musíš zkusit a zvolila jsem mnoho lidí. Sílou sebe, jestli to necítíš, tak to cítit budeš a dostaneš takovou dávku, že to ucítili, což nikdy, nebylo to vždycky úplně dobře, ale velmi často ty zážitky byly jako velmi pozitivní vlastně. A je pravda, že se lidem jako rozsvěcelo, jo? Že vlastně po požití té rostliny si lidi najednou říkají, aha, tak co to je, my jsme všichni jední, tady to je jasný. Teď to srdce, ono to aktivizuje, že jo, srdce je ta vděčnost a ten soucit, to bylo jako zcela automaticky prostě. A tohle jsem vlastně jako, já jsem si říkala, to je neuvěřitelný, ta rostlina je jako magická, ta musí přece léčit. Kdyby lidi, co třeba pijou alkohol, kdyby místo toho, že pijou alkohol, kdyby jako požívali tu rostlinu jako na tu zábavu nebo na to uvolnění, no tak přece musí být jako všem líp, že jo, protože alkoholici mají ten neduch, že jako zničí vlastně celé svoje okolí, jako že nejde vlastně těm lidem moc pomoct, protože ten démon toho alkoholu je hrozně silný a ještě k tomu jako to destruuje celou rodinu a sousedy a velké široké okolí. No, tak jsem říkal, no, dát jim konopí a budu, ale není tak jednoduché, ale tehdy mě to tak přišlo. A pak se mi do ruky dostala publikace, že opravdu jako, že konopí léčí, vlastně dá se říct jako od A do Z. Říkám, no vida.
A myslím tak jako v součinnosti se vším se stalo to nejenom kvůli konopí, i když tomu věřím, že mě jakoby hodně vysvobodilo jako z toho systémového sevření. Musíš jen chodit do práce, to přece musíš, jako přece jsi doktorka, už jsi to vystudovala, přece nevojdeš z nemocnice, teď rok před atestací, to nemá, to už vydržíš, ne? A já už úplně ne, už nevydržím ani prostě den. A vlastně v roce 2009, dva roky poté, co jsem potkala kouzelnou rostlinku, jestli to souvisí nebo ne, je to všecko se vším, tak jsem dala výpověď. Prostě jsem šla za panem primářem, říkám, pane primáři, já když si to sečtu tady na té výplatní pásce, mám 100 na hodinu, to zvládnu i na vlastní noze, já vám děkuju. On říkala, tak jo, tak Jana, já vám rozumím, tak běžte svou cestou. A šla jsem svou cestou. Myslela jsem si, že půjdu jako dělat poradenství, psychoterapii, ještě jsem měla za sebou psychoterapeutický kurz, tak jsem myslela, že budu jako těm lidem tak jako individuálně doprovázet. A cesta mě zavála spíš konopí, asi svatá Marie mě prostě takhle jako zavířila do Prahy, kde jsem ve společnosti v neziskové organizaci Konopí a Lék vlastně rok získávala ty zkušenosti v takovémhle jakoby týmu, řekněme, lidí, kteří se tím hodně zabývali. A pak mě zase ten vír jako vytočil pryč a zase a pokračovala jsem vlastně, byla jsem na vlastní nose v Brně, no a teď jsem tady takhle s malým synkem na mateřské. Tak a to je můj příběh, jestli jsem řekla vše, neřekla, když tak se zeptáte. Ale ohledně toho vlastně ta, jakoby, to téma, které Igor jako nazval, jakože, že léčím duši. Ale já bych to ráda opravila, protože já jsem vlastně jako, moji rodiče byli ateisti, oba dva. Kromě toho teda, že maminka, když přišly ty knihy na trh, tak ona sehnala, ona opravdu všecko vyzkouší. Ona vždycky nová knížka, ona ji vezme, teď ji rozdá kamarádkám a pak jde a najde jinou knížku. Taky zase rozdá kamarádkám metodu. Jo? Vyzkouší metodu na sobě, vyzkouší, rozdá kamarádkám a jde dál. To je taková, moje maminka je výřivej. Takže, ale jinak jako by jsem vychovaný ateista, řekněme. I když to vědomí toho něčeho jsem vždycky měla a hledala jsem vlastně k tomu jako ten název, nebo to pojmenování. A teď jsem se ztratila. Když je ateistí. Ano, děkuji. Že jsem vlastně jakoby že jsem byla pragmatická. Pak jsem vystudovala tu medicínu, to je vlastně taková jako trochu sekta, že jo, taková jako velmi pragmatická prostě diagnóza A, B, C, D, lék A, B, C, D, když nefunguje C, D, F a tak dále. Prostě jako je to jako jednoduchý, všechno se to jako podle návodu. Takže já jsem jakoby tím procházela a i má mysl se dá říct, že je velmi silná, velmi taková jako racionálně založená prostě, tak jsem to tak jako měla. Takže když se řekne duše, pro mě je to spíš pojem toho, co je větší než my a co ta pragmatická mysl vlastně příliš jako neochopuje, jako primárně, to všichni víte, že jo. A pravda ale je taková, že já prostě pracuji a hodně jakoby jsem té mysli jako zakotvená, že jsem v ní tak jako vyrostla a prostě ji tak používám. Takže spíš když jako to Igor nazval léčení duše, to není úplně ono, protože na psychiatrii, i když se to původně jmenovalo duševní, tak to taky není léčba duše. To je pokus o návrat k duši, řekla bych. Moje vlastně, když jsem tam, to mi chodili ty lidi, že jo, a já jsem s nima mluvila, nemocní, tou depresí nebo tou úzkostí, teď podle té MKM desítky se to teda jako pojmenuje, co to teda vlastně je, jako sečtou se ty příznaky, jo, jasně, prostě těžko se mu stává, nemá dobré myšlenky a tak dále, tak se to sečte, podtrhne, řekne se tomu deprese, ale pro mě to bylo o tom, že jsem viděla jako člověka, který nenaplňuje to, co vnitřně potřebuje naplňovat. Například paní, která se léta stará o svou rodinu, velmi obětavá, krásná žena, hodná, milá, stará se o svoji rodinu, v těžké depresi tak, že neumí vstát z postele po 50 letech takovéhle praxe. A principem pro mě bylo to, že vidím ženu, která léta se stará o všechny okolo sebe a neumí se postarat o sebe samotnou. Jo? Takže jsem jakoby, to nebylo o tom dát víc léku, to bylo prostě o tom říct, paní Vomáčková, vy se musíte mít ráda. A teď to bylo jako, jak ráda? Jako, no řekněte si to, mám se ráda.
že to nejde. Fakt, aby lidi, co nedokázali vyslovit, mám se ráda. Možná to jakoby sami třeba ze své cesty jako znáte, jo? Takže jsem jakoby pochopila, že ten komplex jako toho, jak se člověk dostane do toho duševního onemocnění, je prostě jako součinnost událostí a součinnost stavu mysli. Takže jestli bych se něčím jako nazvala, řekněme, tak poradce v oboru mysli. Už nevím. Rozhodně bych neřekla léčení duše. To bych prostě řekla, že jsou lidé, kteří vnímají ty a napojí se a to světlo do vás pošlou. Tomu bych řekla léčení duše. Ale pro mě je to jakoby o té práci s tou myslí, která, a to taky jistě dobře víte, dokáže být někdy opravdu jako nemocná, prostě nemocná. Že vlastně, Vláda to tady vlastně taky říkala, jako že řídí ten život, ale teď tak zoufalým způsobem například, že ten člověk, a pozor, já sama jsem si tím prošla a moje uvědomění toho, kdy jsem jednoho dne ráno vstala, a teď jsem si uvědomila, co si říkám, jo? Že si říkám, to si zase špatně vyčistila zuby, jak to jdeš, zakopáváš, pozor, máš jako špatný tričko, blbě se zoblíkla, špatně dýcháš, moc dýcháš, nedýcháš, dýcháš zase na tramvaj, zase jdeš pozdě, zase spěcháš, zase si nestala včas, nestihla jsi přečíst to, co jsi měla přečíst, zase. A tohle to mi jelo v hlavě, já jsem si s hrůzou uvědomila, co mi tam běží, a pak vlastně jsem jakoby viděla podobný princip jako u těch nemocných lidí vlastně, že ta jejich mysl a ten program, který v té mysli jedou, tak ten je tak mocný, že je vyrobí nemocnými vlastně. A to jistě znáte všichni ze zkušenosti. A pro mě třeba například to konopí je jistým způsobem, protože ono mění stav vědomí, tak samozřejmě to se často říká, že konopí může jako prohloubit ten těžký stav, když ho člověk má. No protože to vědomí se prostě rozšíří a může se ale pak lépe pracovat s tím, co tam v té mysli jako vychodí nebo nechodí, že jo. Spíš jakoby nadnést se nad to nebo pochopit to, uchopit to, změnit to a tak dále, no. Částečně to všichni znáte. Takže mám vyprávět něco, co znáte a teďka nevím, co bych tak řekla. Jano, moc děkuju. A já mám prosím takovou otázku. Nevím, jestli je hodná, nebo jestli jsi se tím zabývala, ale souhlasila bys si, nebo napadlo tě někdy, že vlastně tyhle látky, které měnějí vědomí, jistým způsobem osvobozují vědomí. A kdybychom to přehnali, tak přiznávají člověku jeho úlohu v Matrixu. Jsou vlastně společností, establishmentem nějak jako potírány. A zdůrazňuju, že se ptám jako člověk, který velmi dlouho odmítal jakýkoliv náznak konspiračních teorií. A až tedy teď nějak posléze si obtížně přiznávám některé věci. A chci se tě zeptat, jaký je na to tvůj názor, protože když se na to takzvaně podíváme selským rozumem, tak po konopí se nevraždí, po konopí se nepáchají zvěrstva, maximálně se tak někdy někdo vyhůří a trochu jako je přiblblý, když to dělá dlouho a blbě, špatným způsobem. Ale i tak je přiblblé milý, přiblblé uspěvaný, přiblblé přátelství. Případně přiblblé si nepamatuje, co už vyprávěl. Měl jsem takového kamaráda. Vždycky obdivoval, jakou mám paměť, že to si pamatuju. A on mi to říkal po šestý. Mám v tím na mysli večerní hodinu. Takže se ti chci zeptat, jestli se ti tam posléze, předpokládám, že asi taky si ze začátku nebyla nějaký přívržený z konspiračních teorií. Jaký na to máš pohled na tohle? No, já jsem samozřejmě jako konspirační teorie a tak toho, co jsem jako slyšela, tak jak zůstávám pragmatická, tak zůstávám pragmatická. Ale když znáte příběh o konopí, tak by vám to tak jako... Konopí je totiž rostlina, která je tady s námi už desítky miliard let a my lidi v sobě máme receptorový systém, který je starý miliardy let. Jakože od těch skoro prvou malých organismů prvou počátku, tak prostě tam jsou receptory, takové jako zámky, do kterých zapadají klíče tady z téhleté rostlinky.
Takže jednoznačně prostě tak to má být, že jo. A vlastně rostlina konopí s náma rostla dlouhý roky, dlouhý vlastně jako tisíciletí, prostě nálezy v Číně jsou starý 6 tisíc let, no 10 tisíce let jsou stará třeba vlákna v nějakých hrobech a tak. A celé se to stalo orientačně ve 30. letech minulého století, kdy v Americe se začala propaganda, kdy se zhulení Mexikánci se nejdříve začali odmítat, což je otázka, jestli bylo rasově nebo nerasově. Potom se o konopí opravdu pak se jakoby ustanovil speciální výbor. Já teda ještě vnímám tu situaci tak, že v té době v Americe jeli hodně ostatní drogy, že to bylo LSD, morfium, že opium, že to prostě jelo v té době v Americe, se mně tak zdá, v té společnosti, která se jako vyvíjela jakýmsi už konzumním způsobem vlastně a nebylo to uspokojivé pro ty lidi a hledali tu cestu jako jinudy. No tak se tehdy se vlastně ustanovila komise, a teď já bych úplně nekecala, komise, která, myslím, připadala pod ministerstvo financí, takový zvláštní, a ta byla jakoby komise proti drogám vlastně. No měla to svůj název prostě. A tahle ta komise začala v tu chvíli pořádat tu věc, že prostě zorganizují to tak, aby ty drogy mezi těma lidma nebyly takhle volně dostupné. A celá ta situace se od té doby táhne, stojí hrozně moc peněz, prakticky každý rok jako to číslo, kolik to stojí, narůstá a přesto se ta prohibice vlastně pořád jako dál pokračuje. Takže to je úplně na hlavu padlý, že jo? Člověk by si prostě řekl jako, ale je to opravdu tak. Pro mě je vnímání tady tohohle toho jakoby zápasu dobra se zlem, řekla bych vyloženě, že tady je jakási síla, která drží to dobro, drží to konopí jako v zákazu, nebo nejenom konopí samozřejmě, všechny jakoby látky otevírající, uvolňující duši, řekněme, tak že to je to opravdu jako masivní síla, ale částečně vnímám, že to není jako vědomně, částečně to může být vědomě řízeno, si myslím, protože farmaceutické firmy jistě prostě podle mě vědí, co dělají, minimálně ti, kteří jako tam jsou jako nahoře. A částečně je to jakoby už nevědomý proces, který jako vnímám, že souvisí vlastně s tím, jako jak my všichni v sobě máme to, ten zápas, že to je prostě projev té duality jako takové. A že já třeba jsem v roce 2010, kdy jsem byla v té společnosti, já jsem byla taková revolucionářka, já jsem prostě chodila, řvala jsem legalizace a prostě jsem jako, byla bývala, šla do parlamentu a tam bych je prostě vypráskala tady těma holema, jako většíma, jo. Prostě jsem tam měla tak jako nastavený jako ten boj vlastně, ten odpor, jako proti tomu jít. A myslela jsem si, že to přece už musí být legální zítra, je to přece tak jasný, to je přece tak jako jednoduchý přece. No a ne, že? Stále se to jakoby děje a odpovědí je, že sama v sobě mám tu dualitu, sama v sobě jako mám to, že se s něčím beru, takže až já se přestanu prát, tak vlastně jako svět může být rájem na zemi pro mě jako pro každého z vás, no. A konspirační teorie, což já se k tomu nevyjadřu, ale věřím, že mocní a bohatí tohoto světa prostě dirigují to, jakým způsobem bude nebo nebude se konopí jako uvolňovat. Snaží se, ne? Protože v Americe to je paradoxní, tam je už několik států, které používají konopí k léčbě a několik států, kteří už jako ho uvolňují úplně pro rekreační používání. A přitom federální vláda, ta nadřazená vláda celé Ameriky, pořád říká, ne, to se nesmí. A teoreticky, kdyby policisté federální jakoby vlády přijeli do toho státu, kde to je rekreačně uvolněné, tak můžou zatknout všechny ty, co s tím nějakýmkoliv způsobem jako zachází. Takže takhle to je v Americe, jako tak. No a naše vláda a to má prostě jako, jo, rozumíte, se dotýká trošku jako, je pomalý asi. Ale mě on to neví, jako to, co říkám, já si to myslím, já si to domnívám. No alkohol, jo, alkohol, cigarety, že jo, dvě drogy, které jako způsobují nejvíce smrtí, nejvíce úmrtí vlastně. No, a konopí, který ještě nikdy nikdo na konopí nezemřel. Ne, to tak.
se chtěl zeptat, jaký je rozdíl mezi tím technickým konopím a obyčejným, jako z hlediska ten látek nebo působnosti? To ráda vysvětlím, to totiž umím. Tohle je technické konopí od růda Carmagnola, to si můžete koupit, je to z Itálie, semínko, můžete si ho pořídit, mám už zvadla trošku. Ale když se byste se lépe podívali, já vám to třeba pošlu, nevím, tak jsou na tom paličky stejně jako na jakékoliv marihuáně, takzvaně. Neboli prostě toto jsou jakoby marihuánové palice. Jo? Je na nich pryskyřice a ta pryskyřice to je ten klíč, řekněme, to je ta droga, to je ten lék. A princip je ten, že všechny rostliny konopí, ať už je to samička, to je tohle samička, anebo je to sameček, na sobě mají tu pryskyřici, a je jiné množství pryskyřice na samečkově a na samičce a na rostlině, která je šlechtěná, aby na sobě měla hodně pryskyřice, anebo na rostlině, která je šlechtěná, aby měla dlouhý stonek, tak je rozdíl v množství té pryskyřice, v množství toho, té drogy, toho léku. A pak je rozdíl ve složení toho léku, té drogy. Tohle je tím, že je to technické konopí, tak je pěstované a vyšlechtěné tak, aby mělo méně než 0,3% tetrahydrokanabinolu, což je ta látka, která mění to vědomí, neboli osvobozuje tu duši, neboli je ten lék taky, ale... Takže tohle je sice vypěstované jako marihuana, to znamená, byl sameček dán pryč a zůstala jenom samička, takže vyrostly takovýhle paličky, nejsou v tom semínka, není to opylené, takže to jistě obsahuje, kdyby to vzali policisté jako na rozbor, oni by to měli takhle celý schroustat a pak z toho vyhodnotit, kolik to má THC, tak by zjistili, že to má víc než 0,3% THC. Ale jinak jeho tam relativně málo. Za to je tam mnoho jiných účinných léčivých látek, jako například kanabidiol třeba v této rostlině. A když si vypěstujete takovýto z toho semínka z Holandska, řekněme, nebo z Izraele, dneska jsou výborné rostliny, tak vám vyroste třeba takovýhle keř a na něm máte ty paličky prostě a na těch paličkách je hodně pryskyřice, úplně to lepí a v té pryskyřici je hodně THC, protože tak je to šlechtění, aby to tak bylo. Neboli hodně té látky, která mění ten stav toho vědomí. K léčení jde použít jakoukoliv pryskyřici, jakoukoliv. Například ta bez toho THC je výborná pro starší lidi, kteří už tolik nemusí snášet to, že se jim nějakým způsobem příliš otevírá nebo rozšiřuje vědomí například. No tak to je ale tak na hodinovou přednášku. Já to řeknu úplně jednoduše. Otázka zněla tak, jak se to teda používá, a to je tak říkám na hodinovou přednášku, ale řeknu to jednoduše. Potřebujete získat tu pryskyřici, můžete ji kouřit, ale to je ten nejhloupější způsob, můžete ji odpařit a vdechnout, tomu se říká vaporizace, můžete ji sníst, nebo ji můžete třeba dát do čípku a zavést si ji do konečníku nebo do vagíny. Můžete ještě jí rozpustit v něčem, co se dá namazat a můžete se pomazat. A to, jak to uděláte, je tak, že pryskyřice není rozpustná, že jo, ve vodě, i když můžete udělat i čaj. A pryskyřice je rozpustná třeba v tucích, anebo v alkoholu, nebo v benzínu, nebo v medu. V čem? V medu? Mléce? Mléko se vaří, lepší tučnější mléko. Prostě tuky nebo nepolární rozpouštědlo. Takže vezmete ty paličky a namočíte je do nějakého nepolárního rozpouštědla. Ona se vám tam ta pryskyřice rozpustí a vy pak tu pryskyřici užíváte. Řeknu to ještě krátce a jednoduše, když už byste to chtěli užívat, tak to užívejte postupně, pomalu, vědomně a s láskou. A více se když tak podívejte třeba na moje webové stránky, třeba. Pochopil jsem dobře, že proti sobě, lze říct, že je tedy technické a přírodní konopí, nebo to není přesně? Je to tak, že jsou v rámci tři základní odrůdy, seté, indické a plané, rumiští. A v dnešní době na světě existují tisíce, minimálně, možná i více, různých odrůd. Na jedné straně jsou ty legální, kdy se šlechtitelé
oficiálních institucí snaží vyšlechtit, to znamená vybrat ty rostliny, které mají málo THC, geneticky zmodifikovat to tak, aby neměly THC, a to se pak seje na polích. A pak jsou šlechtitelé, kteří šlechtí to tak, aby to mělo mnoho THC, a to jsou všechny ty tisíce a tisíce různých Jack Herer, Herihuana, Marihuana, odrůd Bílá vdova a tak dále, které prostě jakoby jsou na tom černém trhu. A ten rozdíl je v tom, že jakoby obojí je smíchaněno těch, řekněme, tří, když samozřejmě biologicky by to možná mohlo být víc, tří základních druhů, ale tady je to modifikované tímhletím jako legálním v uvozovkách směrem a tady je to modifikované tím v uvozovkách nelegálním směrem. Takže ten rozdíl, když se Igor neptáš, tak je vlastně v tom záměru, co s tím ten šlechtitel dělá. Jinak je to pořád to stejný konopí, jako je to prostě rostlinka. Ona například se té konopí je prostě vyšší, delší, má delší stonek. Indické konopí je takové jako menší, tlustší, rozvětvuje se víc, nemá dlouhý stonek. Dnes má víc palic. Jak to teda funguje, když já to teda budu prožívat, tak jsou penezní, tak to vězní, rozervě, nebo si víc uvědomí. A už jsem jako odkázená na tom jednostního příkladu. Jo, otázka tady zní, jestli na to je závislost vlastně, a co, když to se stane, když teda mi to pomůže, uzdraví mě to, nebo mi to rozšíří vědomí, jestli už mi to zůstane, co se jako bude dít. Na to bych řekla to, že můžete použít cokoliv, aby se vaše vědomí rozšiřovalo, můžete použít cokoliv, abyste se uzdravovali, a můžete cokoliv používat pořád dokola a opakovaně, například rodinní konstelace, můžete jezdit co týden na rodinní konstelace, můžete co den užívat léčivý konopí, můžete co 14 dní užívat ayahuasku, můžete kývat kivadlem každé ráno, můžete cvičit jógu každé ráno, můžete koukat na televizi, to teda zužuje spíš vědomí, můžete jíst hodně cukru, to mám taky zuží vědomí, můžete jakoby jakoukoliv drogu používat jakýmkoliv způsobem. Můžete to používat vědomně, s láskou a směřujíc k rozšíření a k jednotě, anebo to můžete používat tím opačným způsobem. Na konopí nevzniká závislost. To je, rovno je to asi kávě. To je to. Jedna věc, že mnoho věcí v životě, je tam podstatná věc, záleží na míře. Takže jaká je míra, vlastně si myslím, že podstatné je, že vy používáte konopí jako lék, ale musíme si přece uvědomit, že část populace je nerozumná, nebo není, nemá dostatečnou kontrolu svého jednání. To znamená, že tito lidé nebudou dodržovat míru. Vezmou si marihuany víc a víc. Třeba mladí lidé, tady se to dělají, že se předávkují. Takže ještě by mě zajímalo, jestli vy se domníváte, že by měla být absolutní svoboda v užívání této rostliny a jestli je to dobré potom. Jo, děkuji za otázku. Otázka zní vlastně to jako používání nebo zneužívání. Já bych řekla takovou větu, kterou jsem prohlásila v roce 2010. Legalizace všech drog, úplná legalizace všech drog, nebo úplná svoboda všeho léčiva, všech drog, by vedla k prosperitě všeho národa. Že prohibice, zakazování nevede nikam. Je to drahý, a jenom to vede jako k kriminalizování lidí, kteří jsou nevinní. Vysvětlím, ten princip je u osobní odpovědnosti každého jednoho člověka. To, co říkáte, že jsou opravdu lidé, kteří konopí prostě zneužívají, a jak říká Igor, jsou z toho tak jako směšně jako vypatlení, to je pravda. A bohužel jsou i tací, co si prostě legálně kupují alkohol a jsou z toho také vypatlení. A to je ještě horší. Takže například já tvrdím, že by se, já tvrdím, že o drogách by se mělo informovat, učit, aby děti věděli, o čem to je,
a měly by být všechny nějakým úplně rozumným způsobem regulované. Nebo úplně svobodné, dle mého názoru, ale možná to chce jako vyspělost toho národa, ale konkrétně zákaz konopí je velká hovadina. Zákaz LSD, zákaz ayahuasky, zákaz hub je velká hovadina, protože stejně to všichni, český národ patří mezi jako největší populaci voličů, jo? My máme asi 60% prostě tady jako lidí vlastně kouří konopí, takže i přes tu tvrdý zákaz, že ne, ono to má speciální postup, ale to je fakt na další přednášku. To si když tak přečtěte. A pak mě ještě zavolejte, já dám mi telefonní číslo. Poradenství děláme to. Jde to různými způsoby, no. Názor na konopné mléko ze semínek. Semínka konopná jsou velmi výživná. Je to takový vtip, že chodívám do schránky od norské firmy takový bobulky žlutý s rybím olejem, že to máte jíst každý den, protože v tom jsou omega 3 a 6 masné kyseliny. A že to tady v našich podmínkách nemáte jak jinak nahradit, chodívám to domů. Tak vězte, že když budete jíst držičku konopných semínek denně, tak nemusíte jíst žluté bobulky, protože konopné semínko nebo konopný olej obsahuje omega 3 a 6 kyseliny v takovém poměru, přesně jako to máme v lidském organismu. Že celou zimu, kdyby lidé, co jedí... A doplňují si to vitaminem C, který jediný tam není obsažený. Jo, tak je tak to stačí. Jsou vlastně zdraví. Řeknu to, že vlastně by stačilo ti, co jedí syrovou stravu, přes zimu jíst konopné semínko, konopné listí a doplnit vitaminem C. Má to všechno. Má to bílkoviny, ano, esenciální, masné kyseliny. Je to tak? Je to tak? Já si jenom dovolím otázku. Obsahuje konopí nebo marihuana taky DMT, neboli dimetyltryptamin, nebo to, čemu se nazývá vznešeně molekula duše? Proto máme krásný dokument na Gošárně. Ne, nevím o tom, nevím. Tam jsou takzvané kanabinoidy, to znamená, jako ten Fénix se označuje to THC, DMT tam není. Je to jakoby speciální látky, oni jsou nějaký alkaloidy, myslím, který vlastně fungují na ten receptorový systém a těch receptorů máme v našem mozku prostě mnoho, takže ono to jistě spouští podobné místa, jako třeba to DMT, ale jiným způsobem trochu. Mohla by si prosím ještě jednou vysvětlit to, co jsi řekla na začátku, možná trošku hlouběji, něco o tom, že jsme tady těch milionů let a že tam je cosi, v nás jsou receptory, a že vlastně nečiníme něco proti přírodě, ale že se jenom potkává cosi, co je naučeno spolu. Já už to zase básnicky... Hezky to říkáš. Ale přece jen, myslím, že to je velmi důležitý tohle lidem připomenout. Dobře. Že nepáchají nějaké protipřírodní zvěrstvo. Je pravda, že to je zajímavý. Jo? Lidi třeba jedí jedny antidepresiva, jedny antipsychotika, obsaze tam proti úzkosti, styl nox na spaní, 3 léky na tlak a jeden lék na žaludek. A když za nima jakoby začnu jim doporučovat konopí, který by mohl nahradit 5 z těch 7 léků, tak oni řeknou, ale ta droga, to nemůžu přece, to jako nejde. No. A tak je to jako propaganda, která nám takhle vstoupila jako do mysli. A princip je teda ten, že existují organismy staré desítky miliard let a ty v sobě mají obsaženy receptory na látky, které jsou například konopí. Všichni savci v sobě, my všichni máme ve svém těle receptory, na které se chytají ty látky, které jsou v konopí. A v konopí jsou, konopí je teda staré, tak jak je staré, těžko jako dohledáme, že jo, ale je to hodně stará rostlina. A princip je ještě ten, že my sami, náš mozek sám produkuje látku, která se na tyhle ty receptory váže. Pravda v množství, úplně mikromnožství, ale produkuje vlastně náš mozek látku, která se nazývá, ono jich je víc,
a říká se jim endokanabinoidy, látky vlastně vnitřní kanabinoidy. A jedna z nich tu našel jako jeden z týmu pan profesor Hanuš, se kterým jsem se taky setkala, a její název je anandamid, to je ze sanskrtu, a ananda je vnitřní štěstí. Takže jakoby látka, která se sama v mozku produkuje a váže se na ty receptory v tom mozku, tak způsobuje vlastně pocit blaha, pocit vnitřního štěstí. Já jsem si teď pouze ověřil na internetu, že podle současných vědců je Země stará 5,5 miliardy let. Tak to je poznám, že ty desetky miliardy. Ale jsou zase kreacionisté, kteří tvrdí, že to všechno bylo vytvořeno naraz, včetně těch trilobitů a těch vrstev geologických, takže... Tak se omlává, že to byly miliony. Ne, já jenom, aby když nás někdo bude poslouchat, tak... Konopí totiž, já jsem velice rád, že tady na Košárně teď normálně veřejně zní účinky konopí. Já mám na sobě taky pozitivní vlivy konopí, ale ne holením, ale používáním čajů, které jsou bezpečnější a nemůže člověk propadnout potom té následné závislosti. Já sdílím váš názor, že by tato polemice měla být ukončena, ale ono to není možné ukončit z jednoho jediného důvodu. Konopí je jediná rostlina na celém světě, která má jednu velikánskou nevýhodu. Na základě toho establishmentu farmaceutického průmyslu se zjistila jedna věc, protože všechno, co roste v přírodě, co roste kolem nás, je nám prospěšno. Ale je potřeba některé linky lidem nějakým způsobem zakázat. Máme tady prostě mass media. To nejlepší je, když prostě se lidi naučí, že jedovaté rostlinky, jedovaté bliny nebudeme jíst, vemte si rolík zlomocný, atropin, bazeční lékařství, vemte si vlaštovičník větší, který prostě dřív se používá jako morfium a má velikosáhlý dobrý účinky, ale ty lidi jsou to jedovaté rostlinky a když je použijete, tak prostě umřete, ale jsou velice léčivé. Konopí je velice léčivé, ale bohužel není jedovaté. Takže kdyby bylo jedovaté, tak to můžeme pustit a ty lidi to nebudou používat, prostě to konopí. A vzhledem k tomu, že není jedovaté, tak se musí vynakládat tolik finančních prostředků, aby se to zakázalo. Protože vemte si to, že ten, kdo by byl na tom nejvíc škodný, farmaceutický průmysl. Takže já vám mnohokrát děkuji. Za to, že prostě takhle přesně konopí. Krásně, děkuji. Já jsem chtěl dodat, že jsem moc rád, že na Košárně už tedy otevíráme tato téma. A jestli to nebude vadit, já za okamžik zveřejním na Facebooku tu úvabnou fotografii Jana, Anděl a konopí. Ještě není konec. Takhle, já bych vám ještě řekla, co jsem vydestilovala za 4 rady na své cestě psychiatra. Chcete? Ano. Vy je všechny znáte? Pět. Správně, jak to víš? 4 nestačí. Pět? Máš pravdu. No, dvě ještě jsem ti je neříkal. Ne. Čechov, dvě sestry. Pět rád mám. To jsem vlastně na té cestě jakoby vydestilovala, jako co dělat, když je člověk v krizi. Přicházeli lidi, že ono do psychiatrii, to jako mě je hrozně zle a tak. Tak pět rád, počkej, tak já musím se řadit. On můj bratr říká, že to publikuju, tak já to možná publikuju. A obvykle za to zaberu 500 Kč na hodinu, jako za to poradím. No, jako za to, že to tomu člověku vysvětlím za tu hodinu. Stopka za každou. Tak, první rada zní, napijte se vody. Neboli hodně tekutin, hodně vody ředit, však to znáte. Druhá rada je zhluboka dýchat. Pomalu, vědomě, jogínsky, pránicky,
to už si to každý můžete. Někdo potřebuje víc do břicha, někdo potřebuje víc do hrudníku. Záleží. Technika dýchání. Třetí je pomodlit se, neboli zaměřit mysl z toho negativního programu, zaměřit to někam na to světlo. Někdy lidi jakoby nevědí, k čemu se modlit nebo tak, tak se můžou modlit k sobě, nebo že jo, tašek to znáte, pomodlit se. Pak je dostat se do svého srdce, to je rada pro Bohy, že? Dostaňte se do svého srdce. A pak se měla pátou radu a počkejte, protože krize pak přejde. Ale ještě jsem to vylepšila, podle Norbeckova, jestli znáte člověka, který... Znáte? To je člověk, který dokázal vyléčit mnoho různých, třeba například jako oční vady. Takže pátá rada zní, narovnejte páteř, zvedněte hlavu, uvolněte se, usmějte se a počkejte. Janičko, ti moc děkujeme a já, moje maminka vždycky říkala, Igore, ty tvoje debilní vtipky, já to nevydržím, můžu dát hádanku, podívejte se, jak Jana vypadá a uvědomte si její příjmení a jestli uhodnete, kterého známého českého herce je sestřičkou. Přátelé, moc děkujeme oběma úbavným bytostem, které si našli cestu k nám. Ona, její jméno je někdy, jakoby, se jí říká Marihuana, svatá Marie vlastně. A je zajímavé to, že když jsou to ty neopilené samičky, mě přišlo vždycky zajímavé, tak je to vlastně panna. A zajímavé je, že když to lidi kouřejí, mě podle mě to je zneužívání panny, protože tím kouřením vlastně jakoby spálej mnoho toho dobrého a ještě to jako znamenuje, no tak. Když jsi mi teďko pomohla pochopit jeden jazykolám, já jsem vůbec nerozuměl tomu, proč marihuana je v Brazílii nazývána Santa Maria. Já jsem říkal, aha, zatímco my v tom vidíme marihuanu, oni v tom vidí svatou Marii. Děkuju. Milí přátelé, děkuju. Ze srdce děkujeme a budeme moc rádi, když najdete skupinu.